To je tu Call of Duty? Jo jo, tohleto právě. Oni mají spolupráci s Call of Duty. A Call of Duty zase má spolupráci s Dead by Daylight. Takže, já jsem to před chvilkou právě zapnul. Novej herní mod, kde střílíš na vraha samopalem. Ale otázka je, kdo z nás bude mít samopal. Protože z nás čtyř bude mít samopal jenom jeden. A ty ho můžeš sebrat jenom z někoho, kdo umře. Takže, pak když ti pověsí vrah toho týpka, co má samopal, tak nemůžete se bránit, že jo? Musíte to hrát jako normální Dead by Daylight. Teda ještě tam jsou miny, takže na to si musíme dávat taky bacha, ale... Co? Já mluvím pravdu?